vůbec dostat, ty to ani nezapneš ty pásy, vole. Naštrouj ho, tak jak mě. To není šance se do toho dostat, on ho nezapne, vole. On je moc velký, kurva. Máš pemprsku, Áďo? Máš pemprsku? Teda rozhodl postavit si baráček? Ne, víš, to my tam od dědy bereme ten pozemek s tou chatou, no, víš? No. A tam něco malého, jako tam není prostor, víš, aby se tam postavil celou tělo. Ale tam jinak je strašná kajda, víš, no. Jsem ráda, stojí na to dřevostavbu. No. Plovka. Celoročně obyvatelnou. No, celoročně bych to chtěl, víš, aby tam možná i přes zimu dojet, že na skladačce tam je pěkně. No, však určitě. Co tam je, teď jak ukončili? Víš co, ještě mi to nacení uvidí. Jo? No, tak ona poslala 66 000 nacení. Jo? No to je, co? No je to drahé, vole, tady tyhle věci. Ty designerské, protože to, oni už to nikde nikomu jinému nenabídnou. No, když je to umístí, tak to možná v tom bytě. ještě uvidím, co mi navrhnou. Však určitě. Přijdu tam posoudit jako znovu a uvidím. Áďo, drž sa. Tady té trubky. Jo, to chce dostat možná něco pro. No, jo. Jo? Furt to ten předek táhne. Tady je, počkej. Tak to turbo krásně odfukuje, vole, že? To je mazec. Kurva. Už. Turbo vyplo. Doufám, že mi to tam volem na neobuje. No ale fakt to neodstavuje to turbo. Už to Tak co, dobré? to už je moc blízko. To byl, vole, viděl jsem ho tam, kurva. Taková pěkná myšička. Jo,
Jdeš, Jaro?